jsou přátelští, veselí a často velmi muzikální. S každým se dají do řeči. V očích mají hvězdičky a tvarem tváře připomínají elfy. Jsou si navzájem velmi podobní. Z 25 000 genů jim chybí jen 25 až 28. Mají Williamsův syndrom. Mluvme spolu o vzácných onemocněních, o začleňování lidí s postižením do společnosti. My jsme Halbovi. Máme 3 děti. Kačenku, Faninku a Vendelína. Naše nejstarší dcera se narodila s genetickou poruchou, které se říká Williamsův syndrom. Než jsme se k této diagnóze dopátrali, trvalo to více než 5 let. O vzácných onemocněních se toho totiž moc neví. Lidí se s ním rodí málo. Dětí, jako je Kačenka, se ročně narodí maximálně 10. Lékaři se s nimi setkávají zřídka a široká veřejnost o nich nemá ponětí. Ale aby lidi se vzácným onemocněním věděli o své diagnóze, je velmi důležité. Potřebují znát co nejdříve, aby mohli hodnotně žít svůj život. Tak Williamsův syndrom je vzácné onemocnění genetické. Je to malinkatý smazáníčko na 7. chromozomu, ale i přesto, že to je jenom pár, asi 25 genů, přesto to má veliký důsledky na zdraví. Typický pro Williamsův syndrom jsou onemocnění srdíčka, potom je to takový typický vzhled, plný rty, hvězdičky v očích, je tam opoždění, psychomotorický vývoj, takže to chvíli trvá, než se naučí něco, ale pak už to umí. Potom je tam nějaký i mentální postižení, mají problémy ve škole třeba s matematikou, ale co se týče třeba vyprávění, komunikace, prezentací, tak to jim strašlivě jde. Lidem s Williamsovým syndromem mají rádi hudbu, jsou velice muzikální, často mají i absolutní hudební sluch a nádherně vypráví, povídají. A to oceňují především starší lidé, třeba v domovech seniorů, rádi si s nima popovídají. Když jsme se dozvěděli o diagnóze naší dcery, začali jsme hledat informace. První, na co jsme narazili, byl Spolek Vylík. Spolek Vylík je organizace, která sdružuje rodiny dětí s Williamsovým syndromem a pomáhá jim vzájemným sdílením. Pořádá několikrát do roka pobyty pro tyto rodiny, kde mají možnost rodiče sdílet svoje starosti a radosti, pomáhat si s různými problémy a je pro ně připraven odborný program. Děti mají program odděleně s asistenty. Věnují se hlavně zpívání, cvičení, tancování, muzikoterapii a chození na výlety. Mezi další aktivity spolku Vylík patří vydávání brožur a informací o Williamsově syndromě, o vzdělávání lidí s Williamsovým syndromem, dále letáky. Potom provozujeme web s informacemi, kde najdou i pediatři, i odborní lékaři jednotlivé informace, co to vlastně obnáší ten Williamsův syndrom. Spolupracujeme s pedagogy, chodíme na fakulty pedagogické povídat o tom, o specificích výuky lidiček s Williamsovým syndromem. A taky jsme v kontaktu s budoucími lékaři, s mediky, povídáme v Motole o specificích Williamsova syndromu a jak vlastně žijeme, jak to všechno zvládáme. Chcete vědět, jak to u nás chodí, tak přijete na setkání Vylíků. Nejbližší setkání spolku Vylík se koná na jaře, pokud nám to koronavirus nepřekazí, a můžete se zúčastnit jako dobrovolníci. Více informací najdete na našem webu www.spolikvylík.cz. A hezky se nejte a přijďte na Vylíky a těšte se na nás. A čau!